Čau párci, dneska se budeme věnovat trošičku zapomenutý dvojce. Ještě předtím, než se teda do toho pustíme, než vám ji ukážu, tak bych vás chtěl poprosit, jestli byste mi nemohli dát follow na Instagramu, protože tam se toho dozvíte víc. Takže kdo by mi chtěl být blíž k srdíčku, tak mi můžete dát follow, že jo? Takže to bylo jenom tak na úvod a samozřejmě sledujte ještě danhanuš.cz, kde máte věci, hadry, nějaký věci na auta třeba a můžete se na to mrknout. A teďko se pustíme to, proč jste tady, a to jsou auta. Máme tady zapomenutý GTDčko. Vypadá takhle jako docela žalostně tady z toho pohledu. Ale tady už jsem se do toho pustil. Myslím si, že z téhle strany, co se týká laku, ten jako obnovuju. A myslím si, ono to je zaprášení tady možná už, ale je to v glanzu, hele. Nějaký škrábanečky tam jsou, ale říkal jsem si, že to chci oživit, protože můj plán je takovej, tadyhle s tím autem, že ho chci dát do co nejvíc původního stavu, co to půjde. Myslím, to vytáhnu z depozitu, protože už to mám vlastně nějaký 3, možná 4 roky skoro, to auto, a od té doby vlastně, co já jsem to přivezl, tak týden na to se to hodilo do depozitu, udělal se komplet celý motor. Pro ty OG jako sledovatele, tak ty vědí, že tady to auto opravdu mám už dlouho, tady tu dvojku. No a já jsem prostě se pustil, mezi tím, než bylo tohleto, tak jsem si pořídil tu další, tu jsem si poskládal, teď je teda taky rozdělaná, že na tom dělám ten novej front, ale tohleto teda bych chtěl oživit a vytáhnout to z depozitu, zajet ten motor, pojezdit s tím a nainzerovat to a bude to asi prodat. Čím víc na tom dělám, tím víc jako se mi to auto začíná zase líbit. Sehnal jsem tady ten Origo interiér, který tam by měl být, což je vlastně edice Moda. Je to 59 kW SB, 1.6 turbo diesel s intercoolerem a je to edice Moda. Je to normálně podle Wincap, co mi vyjel Volkswagen, tak to tam má všechno být a nápovědou je i tady, jestli to bude vidět, stržená samolepka Moda. Takže má to i tu barvu Dark Burgundy, taková fialovo, taková tmavě fialová je. Je vlastně to, co je na Edition One, ta barva, tak to je tady na tom autě. Přemýšlím, že tam na tom nechám i tadyhle ty Alucola, dám tam GTIčkový lízo. Nevím ještě, jaký tam dám směrovky, to ještě nevím. Myslím si, že to bude paráda. Ten interiér se mi hrozně líbí, jak je to barevný. Je to jako fajn, je i v hezkém stavu, jenom chce vytepovat, takže to auto bude opravdu co nejvíc jako do originálu. Potom to budu teda asi inzerovat takhle, jak to bude, tak prostě v nějakém původním stavu. Teď jsem tady udělal pár věcí, naházal jsem tam teda vnitřek a tady zkouším, jak se zbavit toho, když máte voloupaný ten lak, takže aby to nevypadalo tak jako brutálně jako ten přechod, tak jsem to stříknul lakem a teďko jsem tady použil nějaký rozstřikový ředidlo. Nějaký rozstřikový ředidlo, takovýhle od mop typu, a docela to asi jako zdá se funguje. Až to zaleštím, tak si myslím, že by to mohlo být jako znatelně lepší. Tady jsem zkoušel dělat tu kapotu, jsem rozleštěval, jinak ten celý bok na druhé straně, to si pak ukážem, tady to už je taky hotový. Takže tady mám část té kapoty hotovou. Tady je vnitřek. To chce vytepovat celý. Tady byla ta kožená, taková ta strašná ta, takže to tam vyměním, dám tam tuhle stůl. A ještě když půjdeš sem, tak tady tady někdo uřezal ten popelníček, takže ten vyměníme. Ten je tady.
A našel jsem tady dokonce i... jo, tady to tam bylo. A tohle je originál, nebo ne? Jo. Je to originál, jo, tady s tím, jo, vysokým. Ten pytlík je originál, no. Se pijeme, jase. No, on říkal, že si kupoval hlavej, nebo že měl hlavej. Hmm. Takže tady to je origo, jo? Je origo, no. Tak to, když tak tomu dám, ty jo. Jasné. Ale tady to je strašný, teda, jak je to dlouhý. Koukej, kam to až vede, jako. Třeba se to dá vyndat. Tak já nevím, no. Hmm. Takže tak. Tady mám ten pokladníček, tak se taky dá asi to. Nějak, hele, tady jsou ty takovýhle ty poličky. To tam asi hodím, ty tam nemohu. No, ty tam jsou plastový jenom, takže ty tam hodím tyhle. Sice tady jsou ulámaný, ale už je tady nějaký upgrade, no, ale tak zase mají to, tuhle tu. Ale ono to prejde přelepit. Z toho strhnou a přelepit. To máš s tím zkušenost. Vůbec nevím. No a tady mám celý ten tunel, takže z toho vemu. Ty krávo. Tak to je ještě normálně hochu. Ty vole, to tady rozsypu, to je nechutný jako. Musíš zmáčknout tamhle to. Musíš zmáčknout to žlízko. No tady to je fajně, ale. No a vidíš, tam to vidíš, jak to funguje. Ty vole, to se mi nezdá, že by to bylo ale ufíklý. Jako. Tak tohle nevím, no. Tak si jednou aspoň tohle. To moc ne. Pojď tady ukázat ten rozglanzený bok. Myslím, že je dobrý teď. Není to má nějaký nedostatky, no, ale prostě je to starý auto. Ahojky. No takže párci, pokračujeme v montování teda a tak nějak uschopňování, aby to vypadalo na Golfíkovi. Na původním Golfíkovi, na tomhletom. Teď jsem teda tam dával blinkry, udělal jsem elektriku, protože tam v tom byl bordel, aby to svítilo, nesvítily mlhovky, nebo svítila jedna strana a svítilo jenom jedno světlo, takže to jsem teďko udělal, takže to je hotový. Rozglanzilo se to, jako má to nějaký mouky, je to prostě starý auto, ale myslím si, že to vypadá dobře. Ještě tam musím nahodit kliku, tam nemám tu podložku, protože tam pod tím byly takový ty, aby když tenkrát, když jsem strčil takhle ten šroubovák, tak se tady dostalo na to a otevřelo se to. Takže tady byly takový ty chránící bazmeky. Ty jsem tenkrát z toho sundal, protože to se mi vůbec nelíbilo. A tím pádem jsem přišel tady len s ty, protože ty tam už nebyly. Takže to budu muset dosehnat nebo nějak to vymyslet, co bych chtěl udělat. Jinak vnitřek teda je hotový. Tady ještě zbývají teda jenom ty plastíky tamhle na sedačky a bude to ready, jinak všechno tam je. Ježiš, to neostří. No, takže to tam všechno je. Ze zádu je to taky hotový. Myslím si, že paráda. Takže ještě teda musím udělat ten vejfuk, protože ten tady je úplně na nápravě. Takže to tam mám ty gumy. Ty silem bloky takový, jsou tamhle. Takže ty tam taky budu dávat. No a teďko se teda chci pustit do toho, abych tam dal teda GTIčkový. No, ten lip, takže to. Vždycky si ho namažu tady, ty cvočky tady, tak ty si namažu vazelínou, kdyby náhodou se couval, i když tady to není prostě nízký, jo, to auto, ale kdyby se náhodou couvalo, tak aby se nezlomilo, nevytrhlo se úplně natvrdo, tak aby to sklouzlo, tak to vždycky teda dělám takhle, no. To je Lukášův hack, jako no, tohle to, takže to jsem se naučil od něj a vždycky si to máznu takhle, abych to když tak jako vytrhnul, ale ne úplně násilně. Takže se do toho pustíme.
golfík už začíná trošičku jako vypadat k světu. Máme tam ten GTIčkový spoiler. Támhle to nenávazuje, protože tam by měl být jinačí, jako je támhle, že jo, ale to tam dávat nebudu, nechám to takhle. Potom teda budu pokračovat dál takhle s tím golfíkem, s tím, že vyvoskuju nějaký věci a ještě nastříkám ten spodek tím ochranným nástřikem, takže aby to bylo připravený, aby to bylo ready a myslím si, že to bude hodně cajk, takže to budeme pokračovat příště. Já jsem spokojený za tím, jak to auto vypadá, protože jestli to budu prodávat, jakože chci to prodat, ale zároveň nechci, protože už se mi začíná zamlouvat, prostě jak jsem na tom začal dělat, tak se mi to auto začíná líbit čím dál tím víc a baví mě čím dál tím víc, takže prostě, ale je zbytečný mít dvě dvojky, to samý dvě jedničky, jak jsem říkal, to kábro prostě je pro mě víc než tamto, takže to stejný bude probíhat s tou jedničkou. Nechám ji vyvařit a prostě ji pošlu do světa, no. Aby to bylo jako ready, abych to prodával s čistým srdcem, že to není žádný bordel, ale že je to jako dobrý auto. Takhle golfík, no. Pokračujeme příště. No takže párci, máme tady pár novinek, co se týká GTDčka i tady toho kanálu. Já jsem zavedl tady na YouTube členství, kam se můžete přidat, jsou tam teda dva stupně, možná udělám třetí, ještě si nejsem jistý. Ale každopádně můžete se tam přidat, kdo budete chtít a podpořit tady ten kanál, růst toho kanálu. A samozřejmě za to dostanete něco extra, jsou tam videa předem, nějaký extra videa, na který jste se mě ptali ohledně šesky, když jsem dával fotky, z jakých materiálů dělám a takovýhle věci, takže to se tam všechno dozvíte. A ještě jsem vám chtěl říct asi tu nejdůležitější věc tady v tom videu, co se týká tady GTDčka, protože v tuhle chvíli už neplatí to, co jsem říkal na začátku, protože GTDčko už je prodaný. Takže už mi nepište, kdo by měl zájem. Kupce si to teda našel velice rychle. Já jsem to novýmu majiteli chtěl teda předat jako 100% pořádku, abych za to mohl dát ruku do ohně, protože já to nemám rád. A vyměnil jsem ještě vlastně pod palubovkou, celou palubovku jsem měl venku. A kdybyste o to měli zájem, jak na to, tak teďko už to taky vím. Už jsem to dělal, teďko tady poprvé. A vlastně jsem vyměnil ten výměník topení. Takže to musí celá palubovka komplet ven. Zdržel jsem se tam na těch šroubech třech, co jsou od motoru. Ty se mi vykroutil a nemohl jsem je povolit pořádně. Protože to nikdo nikdy neměnil a ten výměník byl vlastně už načatej ze spoda a lehce jakoby prokapával. Takže to jsem celý z toho důvodu vyměnil a aby to bylo za mě 100%. Taky mu k tomu dávám plno různých dílů. Dávám k tomu zadní vrata, vlastně ještě nový, protože tady ty jsou lehce chycený dáma, takže tomu k tomu dávám, samozřejmě bude to na elektronech, které tam byly, tohle je jenom kvůli té technický. A ještě nějaký světla, blbosti prostě v kufru, podvozek mu k tomu dávám a takovýhle věci. Prostě, aby si to mohl doladit, samozřejmě je na tom nějaká práce, je to starý auto, ale myslím si, že je to dobrý základ, takže doufám, že bude dělat radost. Mně se potom to ani nechtělo jako prodávat, protože jak už na to člověk šáhne, tak se mu to auto zalíbí, aspoň já to takhle mám, takže se mi úplně nechtělo, ale zase si říkám, na co mít dvě dvojky opravdu a mě přece jenom baví víc ten benzín, takže i když tady na tom byl udělaný komplet celý ten motor, tak prostě nechám si jednu zelenou dvojku a zase díky tomu můžou vznikat další věci tady třeba na šestku, protože aby to byla opravdu šoukára, tak tomu chybí ještě pár věcí a ty bych tam chtěl dát, takže to si dozvíte v budoucnu. Takže tohle je konec videa, prodej GTDčka už není aktuální, až vyjde tohleto video, vlastně i co to natáčím teď tady, takže mějte se hezky, sledujte mě na Instagramu, sledujte můj druhý YouTube kanál Dan Hanuš 2 a mějte se hezky, já se na vás těším příště a budeme nejspíš makat na šestce nebo na téčku a nebo na kábru. Takže mi dejte vědět, co byste ocenili nejvíc. Mějte se hezky, ahoj!